Takže čus lidi, já vítám u další části, jak si udělat svoji klikačku. Takže první věc, co si uděláme této části, je nějaké tlačítko na shop. Na obchůdek. Takže třeba takhle. Takhle. Shop tady napíšem. Třeba sem. Tak, po kliknutí na vlaječku a po obdržení zprávy start. Tady uděláme, že to skryje, tady uděláme, že to ukáže. A tady dáme po kliknutí na mě. Už na to tlačítko. To je shop. Tak, teďka uděláme obrazovku na shop. Bude červená. Uděláme ji kolikrát fialovou. Třeba tak. Je to jedno, aby si udělíte, jak chcete. Jestli udělat takovou fialovou. Takže tak. Tady uděláme pokliknutí na vlaječku. A po obdržení smáli shop. Se skryje. A tady se ukáže. Tak. Teďka teda uděláme tlačítko. To kopíru od obrazovky. Uděláme to tlačítko na nějakou věc, že to prostě můžeme si koupit nějakou věc. Takže udělám tak třeba takovou modrý třeba. A dáme to víc. Předějiš. Tak. Tady dám šroubky za sekundu. A budou třeba stát 40 šroubků normálních. Takže tak. Teďka teda. Takže teďka uděláme pokoj kluky na tohle. To udělá jednu za jednu sekundu, to prostě bude dělat jeden šroubek. Takže zase to uděláme na cloudová data, na cloudovou proměnu. A prostě má gears per screen. Smažeme to třeba. Tak. Vezmeme to. A tady dáme třeba, kolik jich máme. Takže to bude dělat. Tohle to třeba bude dělat. Že to vyšlo jednu zprávu. Počet. On to zkontroluje, pokud máme 40 šroub. Takže zkontroluje, pokud jsou šroubky víc než 40. Dva šroubek za sekundu. Tak a budeme dělat třeba. Bude to dávat za jednu sekundu, prostě to bude dávat šroubky. A já budu prostě šroubek.
A bude to dávat šroubek podle ty beers per second. Takže jako třeba když máme teďka 0, tak to nebude dávat nic. Ale když potom se to koupíme už jednou, tak to bude dávat už. A potom se teda uděláme tlačítko na zpátek. Ke klikání. Už vlastně stačí kopírovat shop. A tady napíšeme třeba back. Krása. Dáme to z dopu předí. Třeba takhle sem. Budu tu dávat back. A po back. Se teda skryje tohle. I toto. A to je tak nějak... No, takže vyzkoušíme to. Ups, zapomněl jsem jednu věc. Gears per second se bude ukazovat jen po shopu. Takže tady nastavíme ukaž proměnu po shopu a tady skrýme proměnu po začátku. Teda to Gears per second. Tak, teď to můžeme zkoušet. Kliknout. Oh, a ten back. Zůstal Arden pryč. Tak. Skryš. Tak třeba. Vyklikneme. Klikáme 20 šopku. Tam to je shop. A koupím si chat. Jo. Můžu si koupit víc a víc. O, a ještě jsem něco zapomněl. Musíte dávat minus 40 šroubků. Jak já to kliknu. Takže teďka nám to bude ubírat šroubky, ale přitom nám to bude dávat víc a víc šroubků taky. A pokud chcete sdílet tu hru, tak nezapomeňte nastavit šroubky potom zpátky na 0. Když přes sekundu taky na 0. Jinak by měli všichni úplně stejný šroubku, jako vy máte, protože to bude tak položené. No nic. Ještě tady co mám čekat. Tady můžu říct, že je takový bug. My nechceme. Jo, tady. A tady na. To je. Jo, tady. Takže... ještě dáme pullback. Co to ukáže. Tak. Jinak si tam můžete přidat ještě spoustu dalších věcí. Spoustu dalších tlačítek a tak. Takže ještě to jednou otestujeme. Takže uvidíme se asi u dalšího videa. Takže zatím čus!